Já vás vítám tady na dalším večeru, podvečeru Pražské školy Alternativ, pořádané Ekumenickou akademií a dalšími. Dnešní téma je občanská angažovanost a životní prostředí. To je téma maximálně aktuální, i když možná v České republice trošku tabuizované. Já tedy budu moderovat tento pořad a rád bych vám představil dva protagonisty dnešního podvečera, a to sice Petra Šetinu, který je ze sdružení Arnika a je vedoucí právního oddělení, a Jana Jirsáka, který je z občanského sdružení Mochov místo pro život. A to je také ten film, který doufám, že se nám podaří transformovat do příslušného formátu, abychom ho mohli přehrát tady z toho malého stroje. A já bych zatím řekl možná pár slov úvodem. Životní prostředí je v České republice takovým nějakým zvláštním způsobem vytěsňováno. Já jsem se nedávno seznámil s takovou zvláštní studií, která možná se netýká jenom České republiky, ale má celosvětový dopad. Když se podíváte na klimatické změny, které jsou asi tím jedním z nejzákladnějších a nejhorších a nejfatálnějších, co nás v budoucnosti čeká, tak je mimořádně zajímavý postoj. Kontraverze postoje vědecké veřejnosti a kontraverze postoje mediální veřejnosti nebo médií. Mezi léty 1995 a 2005, je to tedy již pár let dozadu, ale já myslím, že to ve stejném trendu pokračuje dál, bylo publikováno celkem 1000 článků vědeckých časopisech, které se týkaly klimatické změny. Ani jeden z těchto článků nespochybnil existenci klimatické změny a možnost jaksi fatálního působení na lidskou civilizaci, případně na její kolaps. A vedle toho ve stejném období bylo uveřejněno 3535 žurnalistických příspěvků na téma klimatická změna. A tam to bylo tak, že téměř 55% z těch žurnalistických příspěvků bylo proti jaksi nebezpečnosti nebo proti antropické příčině klimatické změny. To znamená, že ono se tomu říká takzvaná profesionální žurnalistika. A je to poměrně nově zavedeno. A říká se, že je důležité, aby ten názor byl vyvážený. A to sice vyvážený i v tom případě, když žádný protipol ve skutečnosti neexistuje. Což mi přijde tedy úplně tragické. Nicméně česká společnost si to vzala za své, a když se podíváte do médií, nebo když se podíváte do různých internetových debat, tak zjistíte, že vlastně těch odpůrců té klimatické změny nebo toho antropického působení na klima je tady více než těch příznivců, a že když napíšete třeba příspěvek do takové diskuze, tak se vám snese na hlavu spousty nadávek, které se to snaží korigovat. Tak to si myslím, že stav české veřejnosti, který je nenakloněn ekologii, nějakým základním životním otázkám. A já bych teď dal slovo panu Milanu Jirsákovi, aby mohl uvést ten film, který snad si prohlédneme.